dovolte mi pozvat vás na online školení Finty v příčných řezech pro Civil 3D. Jmenuji se Eliška Špačková a budu se na vás těšit u těchto témat. Možnosti při vytváření a práce se stopami příčných řezů. Zobrazení řezů v samostatném výkrese pomocí datových zkratek. Nastavení proužků, použití předsazených popisků a promítání objektů.